Bytové domy Kunštát, ulice Nová. Jedná se o novostavbu tří bytových domů se specifickým konstrukčním systémem, navrženým firmou Prefa Brno, který velmi urychluje výstavbu. Každý z domů má kapacitu 15 bytů, parkovací stání a zahrádky sloužící bytům v prvním patře. Domy jsou nepodsklepené, čtyřpodlažní, pravidelného půdorysného tvaru a jsou zastřešeny plochou střechou. Stavba také zahrnovala parkové úpravy a vybudování dětského hřiště. Dobrý den, rád bych vám představil náš developerský projekt Bytové domy v Kunštátě z pera architektky Lukešové. Jedná se o unikátní prefabrikovaný skeletový systém společnosti Prefa Brno. Jde o kombinaci sloupů, průvlaku, stropních panelů, spirol, prefabrikované výtahové šachty a schodišťových ramen. Pro zajímavost bych rád uvedl, Rychlost výstavby, kde montáž jednoho bytového domu trvala tři týdny.